Nejen orlicko-ústecká veřejnost má pro své volnočasové aktivity nové možnosti vyžití. V těsné blízkosti akvaparku byla vybudována nová sportoviště. Více o nich v rozhovoru s Františkem Kusím prozradil jednatel městské společnosti Václav Knejp. Proč jste vůbec se rozhodli toto hřiště postavit, jak by mělo zkvalitnit vaše služby? Tady byla část akvaparku, která se nám nelíbila. Bylo tady starý pódium a podobné věci. Chtěli jsme tady udělat něco atraktivního pro návštěvníky, něco nového. Takže jsme se rozhodli tady udělat toto hřiště společně s boulderingovou stěnou a venkovní posilovnou. Takže to je to nějaká novinka pro návštěvníky akvaparku, tak aby našli každý rok něco nového. Jaké sporty všechny možné se tady bude dát provozovat? Určitě tenis, malá kopaná, florbal, basketbal házená, líný tenis. V tuto chvíli se nacházíme na hřišti, ale za mnou je ještě další sportoviště, tak jestli ho můžete v krátkosti představit. Ano, takže nachází se tam boulderingová stěna, vysoká zhruba 4 metry, která se používá bez jištění. Dále tam je venkovní posilovna, která má zhruba 5 posilovacích strojů pro venkovní využití, a do této oblasti nebo do této části přibude i minigolf, který bude městská společnost Teplos provozovat v budoucnu, takže ucelíme celou tuto část akvaparku pro pohodu návštěvníků. Sportovci ale budou asi potřebovat nějaké vybavení těmto hrám, tak jaké jsou možnosti, jestli máte nějakou půjčovnu nebo jak se to bude řešit? Základní vybavení, jako jsou branky, sítě, jsou v pronájmu, nebo obsaženy v pronájmu hřiště jako takového. Potom ty drobné pomůcky, rakety, míčky, míče, můžou použít návštěvníci buď vlastní, anebo jim je tady za poplatek zapůjčíme v naší půjčovně. Tak hovořil jste teďka o poplatku, tak ještě bychom měli zmínit finanční stránku věci. Kolik peněz to vybudování hřiště stálo a z jakých zdrojů byla ta akce financována? Celkový náklad na vybudování hřiště byl přibližně 2 miliony 400 tisíc korun a z této částky 50%, to znamená 1 200 tisíc, bylo uhrazeno ze státního rozpočtu České republiky prostřednictvím Ministerstva pro místní rozvoj. Kdy bude hřiště uvedeno do provozu a kudy se sem návštěvníci dostanou? Tak v letošním roce bude hřiště otevřeno 1.6. s tím, že provozu bude podle klimatických podmínek do října. V dalších letech potom zase podle klimatických podmínek od května do října. Přístup sem bude možný dvojím způsobem. Jednak z akvaparku, kdy návštěvníci akvaparku mohou využít toto hřiště v rámci služby navíc. Mohou si ji doplatit, nebude to součástí vstupného. Nebo potom, pokud nechtějí přijít přes akvapark, tak mohou přijít po cestě, která vede podél fotbalového hřiště od sauny, a tam je samostatný přístup. Potom veškeré bližší podmínky o tom, jak je hřiště v provozu, jaké jsou ceny, jaká je jeho otevírací doba přesná, najdou návštěvníci na webu městské společnosti Teplos a na webových stránkách bazénu Ústí. Připravili jsme pro naše návštěvníky akci, kdy v měsíci červnu bude použití hřiště zdarma pro příchozí. Jedinou podmínkou je rezervovat si použití hřiště na webových stránkách, o kterých jsem mluvil. Já vám děkuji za rozhovor. Těšíme se na vás a přijďte si zasportovat na naše nové hřiště.